Existují místa, která v sobě ukrývají víc než jen historii. Ticho, chlad a nepříjemný pocit na zádech. Tohle je top 5 nejstrašidelnějších míst v České republice. Než začneš, zvaž, jestli se opravdu chceš dozvědět, co se skrývá ve stínech. Hrad Houska je považován za jedno z nejzáhadnějších míst Evropy. Nachází se hluboko v lesích severních Čech, daleko od jakéhokoliv strategického místa, bez obranných prvků a s okny směřujícími dovnitř. Podle legendy byl hrad vystavěn ne kvůli obraně proti nepříteli, ale kvůli tomu, co se nachází uvnitř, přesněji nad hlubokou jámou, která údajně vede přímo do pekla. Mniši, kteří byli do této jámy spuštěni, prý během několika vteřin zešíleli a začali nesrozumitelně blábolit o démonických bytostech. Zdi hradu jsou pokryty starodávnými freskami zobrazujícími podivné kreatury a výjevy, které neodpovídají době jejich vzniku. Návštěvníci mluví o pocitu neviditelné přítomnosti, o studeném dechu na krku a o hlasitých krocích na prázdných chodbách. Paranormální vyšetřovatelé zde často zaznamenali elektromagnetické výkyvy a zvuky, které nelze logicky vysvětlit. Místní tvrdí, že když na Housce padne noc, stírá se hranice mezi tímto světem a něčím daleko temnějším. Na první pohled jde o nenápadný šumavský hřbitov, ukrytý v tichu malé vesničky Dobrš. Ale právě to ticho je na tomto místě tím nejděsivějším. Lidé říkají, že zde čas plyne jinak. Hřbitov je obklopen zvláštní energií. Ve chvíli, kdy vkročíte mezi náhrobky, se vzduch ochladí a najednou jako byste vnímali pohyby periferním viděním. Mnozí tvrdí, že mezi hroby zahlédli postavu beze stínu, která se neustále dívá, ale nikdy se nepřiblíží. Jedním z nejzáhadnějších hrobů je ten, který patří ženě, o níž místní kroniky tvrdí, že nikdy nezemřela. Její smrt není nikde zaznamenaná. Na fotografiích z místa se pravidelně objevují zvláštní mlhoviny, siluety a deformace, které nelze vysvětlit. Někteří návštěvníci uvádějí, že po návratu domů trpěli nočními můrami, v nichž se opakovaně zjevoval motiv tohoto místa. I za jasného dne působí hřbitov dojmem, že něco starého, neklidného čeká, až odejdete. Borský les, ležící nedaleko Českých Budějovic, bývá přirovnáván k rumunskému Hoia Baciu, místu známému pro paranormální jevy. Uprostřed lesa se nachází záhadný kruh, kde nerostou žádné stromy. Místo je zcela tiché, bez zvuků ptáků, bez pohybu, jako by zde neplatila pravidla přírody. Lidé, kteří sem zavítali, často hlásí ztrátu orientace, bolesti hlavy a pocit, že jsou sledováni. Někteří tvrdí, že slyšeli šepot v cizím jazyce, i když v lese byli sami. Psi a jiná zvířata odmítají vstoupit hlouběji, jejich chování se mění, štěkají a couvají. Nejznepokojivější jsou svědectví lidí, kteří tvrdí, že v lese strávili jen pár minut, ale když se vrátili, uplynuly celé 2 hodiny. Místní tomu místu říkají brána smrti a podle staré pověry jde o místo, kde se svět živých prolíná se světem mrtvých. Kdo překročí neviditelnou hranici, už se nevrátí stejný. A právě proto je Lesbor stále opředen záhadami, které nikdo nedokázal objasnit. V srdci Kutné Hory stojí jeden z nejděsivějších chrámů v Evropě – Kostnice Sedlec. Zvenku působí jako obyčejný barokní kostel, ale uvnitř se skrývá děsivá podívaná. Interiér je vyzdoben kostmi více než 40 000 lidí. Stěny, svícny a dokonce i obrovský lustr jsou tvořeny lidskými lebkami, stehenními kostmi a dalšími ostatky. Místo působí zvláštně klidně, ale zároveň jakoby dýchalo historií smrti. Lidé často popisují, že cítí nepřirozený chlad, i když je venku horko.
Někteří slyšeli v prostorách šeptání, které není možné zachytit mikrofonem. Jiní tvrdí, že viděli stíny pohybující se mezi kostmi. Chrám je stále funkčním místem, ale návštěvníci se zde zdržují jen krátce. Málo kdo vydrží dlouho ve společnosti tolikrát ukončeného života. Sedlec není jen architektonickým unikátem, je to i varování, že smrt není konec, ale možná jen přechod do něčeho, co nedokážeme pochopit. Na první pohled působí Zvířetice jako krásná zřícenina s výhledem do krajiny. Ale pod povrchem této romantické ruiny se skrývá temná historie. Podle legend zde paní hradu nechala zaživa zazdít svou služebnou, která údajně znala její temné tajemství. Od té doby se v ruinách zjevuje postava bílé ženy, někdy tiše bloudí, jindy prý volá o pomoc. Lidé často slyší dětský pláč, i když v okolí nejsou žádné domy. Noční návštěvníci uvádějí, že slyšeli ženský zpěv, vycházející z věže, zpěv, který ustane, jakmile se přiblížíte. Některé fotografie pořízené na místě obsahují podivné světelné anomálie a záblesky, které nebyly viditelné pouhým okem. Paranormální týmy zde nahrály zvuky nášku, kroky a šepot, který nebyl slyšet při natáčení. Zvířetice zůstávají veřejnosti přístupné, ale jen málo lidí se sem odváží po setmění. Protože, jak říkají místní, když se jednou podíváš dolů z věže, může se stát, že někdo nebo něco se podívá zpátky. Které z těchto míst bys navštívil a které bys raději nikdy neviděl? Dej like, odběr a napiš do komentářů, jestli znáš ještě děsivější místo v Česku. A příště podíváme se na nejstrašidelnější místa na Slovensku.